Nestor, Českokrumlovské rally, Nestor, České rally. Václav Tuček. Pojel boku Petr Dufek. A Marcel, jestli koukám správně, si dojíždí pro třetí příčku. To je třídě RN9. Počkej, Marcel, řekneš nám to na mikrofon. Za ty léta, není divo ani. Už máš na to celý sklep, ne? To nej. No tam už jsou plný dvě místnosti a už i ten sklep. No ale já myslím, že ještě nějakou místnost by to stálo za to přikoupit, třeba na příští 10-20 ročníků ještě, Krumlovský rally. No tak jsme začali stavět teďkom takovou malou 20x20 metrů, aby to bylo kam dávat. Jak se tímhle to líbilo v Krumlově? Povedlo se to, vyšlo to, protože takhle, Krumlov bez vody není, taky nebyl, že jo? Naštěstí zapršelo, domorodci tvrdili, že dojedeme do cíle etapy a začne pršet, vyšlo jim to. Takže jsme z toho měli velkou radost a tak jako to splnilo veškeré očekávání. Ne, tak hodně občas i opraví, když jako bych se náhodou schlel. Marcel, tady tak po 40. ne? No, tady asi ne tolikrát, ale už tady byl hodněkrát. Myslím, že všude už byl na těch rzetách. Jo, asi na všech už xkrát.